Dobré dopoledne všem, co jste se k nám přidali na dnešní seminář. Já vás tady moc vítám. Já jsem Pulchartová Hlinková nově, doktorka z oční kliniky Duovize v Praze a společně s paní doktorkou Madzinovou z oční kliniky Neovize Brno vám dneska něco povíme o šedém zákalu. My tyhle ty semináře děláme docela často a vzhledem k aktuální situaci jsme se rozhodli ho provést online. Všechny vás tady tedy ještě jednou vítám a jenom vás poprosím, abyste brali na vědomí, že jsme vám všem strumili, abyste nám do toho nepovídali. Vy nás ale uslyšíte a vítáme i všechny, které se v průběhu případně připojí. Dnešní seminář tedy bude o šedém zákalu. Já vám povím něco k tomu, co šedý zákal je, jak se projevuje a proč vlastně vzniká, jaké jsou rizikové faktory jeho vzniku. A potom předám slovo mojí kolegyni, paní doktorce Madzinové právě do Brna a na oční kliniku Neovize, která vám poví o tom, jak se šedý zákal léčí. Jestli budete mít k přednášce nějaké otázky, určitě budeme za ně rádi. Můžete nám je psát klidně do chatu, tedy online, přímo v tom okénku té prezentace. Kolegyně se vám budou snažit v průběhu toho vysílání vám vaše dotazy zodpovídat. Případně podrobnější otázky nám můžete poslat přímo na e-mail a v průběhu dneška nebo zítřka vám vaše dotazy zodpovíme. Tak doufám, že se vám naše přednáška bude líbit a pustíme se do toho. Co je to tedy vlastně šedý zákal? Šedý zákal, neboli latinsky katarakta, je jakékoliv zakalení jinak čiré lidské čučky. Když se podíváme na ten zmenšený obrázek oka, tak čirá čočka nám vlastně působí tak, že přijímá paprsky světla, které dopadají na sítnici, kdežto když je čočka zakalená šedým zákalem, tak to světlo se tříští a může dojít ke zhoršenému vidění. Takhle vypadá vpravo na obrázku hodně zralá katarakta, hodně zralý šedý zákal, který může být až takhle perleťově bílý. Co se týká tedy zdravého oka, který šedý zákal nemá, tak světlo prochází rohovkou, což je přední část oka, a dále pomocí čočky dochází k zaostření paprsků na sítnici a vzniká potom hezký, ostrý a čistý obraz. Kdežto když se čočka právě zakalí šedým zákalem, jak vidíme na obrázku vpravo, ta čočka tmavne, šedne nebo dokonce může mít až i hnědou barvu, tak to světlo, které vstupuje do oka, se tříští, na sítnici tím nevzniká ostrý obraz, ale vidění je rozmazané, zastřené, zatemněné. Šedý zákal je pořád ve světě uváděný jako nejčastější příčina slepoty. Může být získaný, k tomu si ještě povíme, anebo může být i vrozený. Nejčastěji se šedým zákalem setkáváme po 60. roce věku, kdy u pacientů nebo u lidí nad 65 let ho vidíme až u 50% populace a mezi 75 až 85 lety dokonce u 91% populace. Jak jsme si říkali, že může být šedý zákal získaný i vrozený, může se tak tedy objevit v každém věku. Rychlost toho, jak se ta čočka zakalí, je různá. Nikdy dopředu nemůžeme přesně vědět. U někoho se čočka zakaluje několik měsíců, u někoho to může trvat až několik let. Příčina toho, proč vlastně šedý zákal vzniká, není úplně objasněná, ale existují určité rizikové faktory, které právě ke vzniku šedého zákalu mohou přispět. Řekli jsme si, že je to věkem, to znamená, čím starší člověk je, tím větší pravděpodobnost toho, že bude mít šedý zákal. Také na vznik šedého zákalu působí UV záření. Proti tomu se můžeme bránit, alespoň částečně, a to tak, že budeme nosit kvalitní brýle s UV filtrem.
Taky záleží na naší životosprávě. Kouření a alkohol nemají vliv jenom na celková onemocnění a celkový stav organismu, ale právě i mohou být pro vývoj a urychlení vzniku šedého zákalu. Stejně tak určité léky, které můžeme brát celkově nebo i lokálně, mohou zvýšit riziko vzniku šedého zákalu. Například jsou tomu kortikoidy, ať už třeba při léčbě astmatu nebo při léčbě atopického ekzému, jak ve formách krémů, mazání, mastiček, tak kapek, ale i celkově může dojít ke vzniku šedého zákalu, který vidíme třeba i u mladších pacientů právě s touto léčbou. Šedý zákal může vzniknout i po úrazech oka. Tam se s tím setkáváme relativně často, kdy může k tomu zakalení čočky dojít po jak tupých úrazech, ranách, při různých nehodách nebo i při různých třeba penetrujících úrazech, kdy se ta čočka může zakalit i hned, anebo se zakalí v průběhu několika let po tom úrazu. Jistou svoji roli hraje i genetika a celková onemocnění, jako například cukrovka. Pacienti s cukrovkou k nám chodí a musí být sledováni pravidelně, alespoň jednou ročně, a to z důvodu nejen onemocnění sítnice, které právě u pacientů s cukrovkou může brzy vzniknout, ale právě také ke sledování, jestli u nich nevzniká šedý zákal, protože právě pacienti s cukrovkou jsou rizikovější ke dřívějšímu vzniku šedého zákalu. Jak se šedý zákal projevuje? Jak jsme si popsali, jedná se o zakalení čočky, to znamená, něco nám brání v tom, abychom viděli dobře ostře. Vidění je tudíž zamlžené, není ostré, nejvíce se zhoršuje vidění na dálku, s tím, že pacienti popisují různý stupeň poklesu vidění. Byli vždycky zvyklí vidět dobře na dálku a najednou ta dálka není tak ostrá jako dříve. Někteří pacienti tomu nevěnují třeba takovou velkou pozornost a přichází k nám i ve chvíli, kdy na to oko prakticky nevidí vůbec a mají zachovaný pouze světlocit. To znamená, že rozliší pouze, jestli je světlo nebo jestli je tma. Paradoxně může docházet ke zlepšování vidění do blízka. To znamená, že vždycky nosíme brýle na čtení, někdy po té 40, 45 jsme zvyklí nosit brýle pokaždý, když si čteme nebo při práci na blízko, a najednou zjišťujeme, že brýle nám vadí, že se nám lépe kouká bez těch brýlí a začneme brýle na to blízko odkládat, což je právě tak trochu signál toho, že se začíná dít něco v čočce a že nám začíná šedý zákal, který ty dioptrie právě mění a paradoxně vidění na blízko zlepšuje. Dochází taky ke zhoršenému vidění zejména za šera nebo na prudkém slunci, kdy nám vadí tím, že se nám stáhne na sluníčku zornička a ta čočka je ve svém centru zakalená, tak v tu chvíli nevidíme dobře ostře. Tady si můžeme na obrázku ukázat, jak vypadá vidění za šera a za tmy, protože při šedém zákalu také může docházet ke tříštění světel a oslnění světly, kdy na levém obrázku vidíme světlo bodové, tak jak jsme zvyklí, kdežto na pravém obrázku je vidění celé zastřené a světla se hodně tříští do pruhů anebo i do kruhů. Můžeme také vnímat hůře barvy. Vždycky pro nás byly více jasné, kontrastní, kdežto se šedým zákalem kontrast klesá a i rozlišení právě barev je horší. Když si porovnáme oči, můžeme vidět i rozdíl mezi očima ve smyslu toho, že na jednom oku ten šedý zákal nemusí být tak velký jako na tom druhém oku. Stejně tak si můžeme všimnout při porovnání vidění, že jedno oko může vidět vlivem šedého zákalu dvojitě, ať už se díváme do blízka anebo do dálky. To znamená, dvojité vidění je taky jedním z příznaků šedého zákalu, ale pokud je to dvojité vidění pouze jedním okem, to znamená při zakrytí jednoho oka a sledování obrazu okem nezakrytým. To bylo na úvod o tom, co je šedý zákal. Já vám moc děkuji za pozornost a předávám slovo své kolegyni do Brna, paní doktorce Madzinové, která vám poví více o tom, co se šedým zákalem a jak se řeší.
Děkuji za pozornost. Dobrý den, já vás vítám na dnešní prezentaci ohledně šedého zákalu. Já se budu zabývat léčbou šedého zákalu a jak teda je možné šedý zákal odstranit. Léčbou šedého zákalu je teda odstranění skalené čočky, tak jak říkala paní doktorka Hlinková. To odstranění je ultrazvukem a čočka se nahradí umělou čočkou. Operace šedého zákalu je nejčastější chirurgický zákrok na světě. Je to zákrok, který je ambulantní, bezbolestní, jenom místním znecitlivení oka kapkama a vždycky předtím se rozšírují zorničky speciálními mydriatickými kapkama. Operace je u pacienta indikována, jakmile znížení vidění způsobené kataraktou pacientovi vadí, teda má už subjektivné potíže, tak jako popisovala paní doktorka v předešlých slajdech. Na těch dalších slajdech vás informují, jak probíhá oční vyšetření na klinice, jak je možné vybrat tu správnou čočku do oka, jak probíhá operace a jaké typy operací jsou možné a jaká je pooperační terapie po operaci šedého zákalu. Oční vyšetření je asi dvouhodinové komplexní vyšetření na klinice. Pacienti si nejdříve přejdou takými přístrojemi vyšetřeními pomocí sestry. Změří se tlak, proměří se dioptrie a taky se změří délka oka a další parametry na to, aby jsme věděli, jak vybrat správně čočku. Následuje vyšetření dioptrií s korekcí a bez korekce, aby jsme viděli, jak pacient toho času vidí a jak šedý zákal zhoršuje vidění pacienta. A následuje rozkapávání očí těmi speciálními kapkami. To rozkapávání trvá asi 20 až 30 minut. A když je teda pacient připraven, tak následuje vyšetření očním lékařem. Oční lékař se snaží vést nějaký pohovor s pacientem, aby zjistil, jaké má očekávání od té operace. Snaží se vyšetřit jak přední segment, tak zadní segment oka, či tam není nějaká jiná patologie, okrem teda šedého zákalu. A hlavně se snaží taky zjistit, v jakom stave je teda šedý zákal a zda je operace indikována. Před samotnou operací šedého zákalu je nutné mít i předoperační vyšetření u praktického lékaře, ale není nutné nějaké podrobné vyšetření. Každý pacient u nás dostane formulář pro praktika, aby věděl, co potřebujeme k té dané operaci. Výběr čočky je důležitá fáze toho vyšetření. Vždycky záleží od předoperačního očního vyšetření, teda od stavu čočky a celkového stavu oka a dle nároku pacienta na vidění. Pacienti vždycky při tom pohovoru se nám snaží říct, jak by chtěli vidět po operaci. Možnosti toho vidění jsou asi následovné. Jsou čočky, které jsou asférické, alebo nemusí být asférické, ale jsou jednoohniskové. To znamená, že člověk může vidět buď na dálku, nebo na blízko, bez brýlí. Ano, na tu druhou vzdálenost brýle potřebuje. A hlavně pacienti, kteří například nosí brýle na dálku celý život a vždycky četli bez brýlí, tak většinou si to takto ponechávají i po operaci. Zase pacienti, kteří jsou zvyklí, že celou dobu viděli na dálku dobře a mali brýle na čtení a nevadí jim, tak volí tuto variantu. Potom existuje čočka, která je asi tak nejvyšší, trifokální. Je to čočka, která se pomůže pacientovi zbavit se závislosti na brýlí. Teda pacient může vidí teda bez brýlí na dálku, na střední vzdálenost i na
blízko a tým vlastně nepotřebuje na běžné činnosti žádnou brýlovou korekci. Obě tyto varianty je možné ještě kombinovat s korekcí astigmatismu. Astigmatismus je vada na rohovce, když ten povrch oka je nerovnoměrně zakřivený. Pacienti často aj vědí, že mají v brýlích korigované takzvané cylindre alebo cylindrické dioptrie. A když ten astigmatismus je významný, teda zhoršuje to vidění pacientovi, tak je dobré ho korigovat i v té čočce a to jsou potom speciální torické čočky, buď teda jednoohnisková varianta té čočky, nebo ta trifokální torická varianta. Operace šedého zákalu, tak jak jsme tady říkali, je vlastně výměna té lidské skalné čočky, která je netransparentní, za čočku umělou. Je to ambulantní krátký zákrok, který trvá asi 20 minut v lokálním znecitlivení a je bezbolestný. Klasická operace šedého zákalu je hrazená plně pojišťovnou. Má také základní fáze té operace, tak po přípravě pacienta, kdy se rozkapávají oči, teda hnané oko kapkama na rozšíření zorníček a po nakapání kapek anestetických, tak pacient leží asi na léhátku tak 20 minut a v první fázi se tam udělají jenom drobné mikrořezy na rohovce a otvor v pouzdreté čočky a potom operatér ultrazvukem se snaží rozbít a odsát čočku, která je skalena a speciálním takým zavaděčem potom implantuje čočku umělou po předešlém výběru s lékařem. Existuje teda okrem té klasické operace šedého zákalu aj takzvaný Lenzex. Je to tak jako novinka, je to laserem asistovaná operace šedého zákalu. Co to znamená? Znamená to, že ten laser, paprsek laseru s dokonalou presností v té první fázi vytvoří vstupní řez na rohovce, otevře to přední pouzdro čočky a rozmělní čočku, teda pomůže operatérovi v té první fázi. Na ten zákrok je teda bezskalpelový, je velice šetrný, teda má vynikající pooperační výsledky a je tam zkrácená doba rekonvalescence. Je asi 10x vyšší přesnost než manuální zákrok a rychlost toho zákroku je taky velice pěkná, protože laser působí na oko pouze 10 sekund. Potom ten zákrok pokračuje tím, že se pacient presouvá na druhé lehátko a operatér tou ultrazvukovou sondou se snaží tu čočku odsát a vymění ji za čočku umělou. Takže základ je v tom, že ten laser dělá tu první fázi operace bez skalpelu, šetrně a rychle. Tak to vyzerá femtosekundový laser. Tady je ještě znázorněné vlastně ta obrazovka, jak ten laser si dělá vstupní řezy, otvor do toho pouzdra a rozbíjí tu čočku. A laser alebo laser asistovaná operace šedého zákalu je hlavně indikovaná u pacientů, kteří mají pokročilé, zralé, prezralé až komplikované katarakty. Významně jako keby znižuje nutnost ultrazvukové energie v oku a tím potom vlastně je znížený výskyt otoku rohovky po operaci. Takže potom je ta rekonvalescence kratší. A tento zákrok, ale bohužel nevýhoda je, že není hrazený zdravotnou pojišťovnou. A po operační terapie každý pacient dostane po operaci nějaké základní informace, jak se má starat o to očko. Druhý den je vždycky kontrola, většinou na naší klinice, kde si pacienta zkontrolujeme, preměříme dioptrie, podíváme se, v jakom stave je oko a vidění už po operaci druhý den je lepší jako před operací. Vždycky pacienti dostávají antibiotické kapky, které se kapou asi 2 týdny a důležité je aj kapání umělých slz po operaci, keďže pacienti mají často suchší oči, což je aj fyziologické, s vyšším věkem se ten slzní film zhoršuje, takže je fakt důležité kapat i umělé slzičky.
No a operace druhého oka se neprovádí za ráz, ale je to většinou po týdnu. V některých případech, ak je ta čočka fakt pokročila, tak operace druhého oka může být i s delším časovým odstupem.